Vy jste zřejmě nepochopil závažnost celé situace. To celé je hloupý omyl. Za omyl by prokuratura nepožadovala trest smrti. Mým úkolem je najít všechny možné polehčující okolnosti. To nedokážu, když o vás nebudu vědět všechno. Já bych se chtěl naučit léčit jako vy. Vím, že mám dar. Ty to víš. Zdravil jsem sestře nohu. Na amputaci to nevypadá. Nikdy nechtějí dělat zázraky, chlapče, to lidi neodpouští. Pacient je mrtvý. Štěmt. Náš pan doktor říkal, že děti mít nemůžu. Pan doktor je vůl. Jděte s ním k moři. Kde bych na to vzala? Děkuji. No ne, ne, no to ne, prosím vás, to ne. To sem lezete! Nikdo vás nezval! Hovorili, že jste iba podvodník a šarlatán, že vraj to písali aj v novinách. Měl byste zmizet, pane Mikulášku. A rychle. Vy už žádné práva nemáte, Mikulášku. Věř a víra tvá tě zachrání. Takhle to říkáte svým zákazníkům? To řekl Ježíš. František Pal. Jak jste se seznámili? Můžem vám ponuknout absolutní lojalitu. Nic takového není a nikdy nebylo. Nic nebylo? Nemůžu mě odsoudit za něco, co jsem neudělal. Rozhodli o vás už dávno. Co na mě tak čumíš, ty hajzle? Velmi brzy zemřete.